Vítejte u druhého hracího dne Sigma Cup Gauntletu. Dneska dojedeme další tři BO jedničky a dozvíme se, které dva týmy postoupí do zítřejší BO pětky o Bělehrad. To hodně zajímavý, že jo? Máme po včerejšku takovou pachuť v ústech, úplně nám to nedopadlo. A ne, že by to bylo úplně jednoznačný, my jsme doufali, že tam ty dlouhé hry pro nás půjdou, nakonec se tak nestalo. A budeme tam muset doufat v to, že dneska Glor zaberou ještě víc. Já vím, že to bude samozřejmě těžký po včerejšku, ale šance tam je. A prosím, jak je ten tiebreaker? Jo, určitě, samozřejmě je tam hromada možností, můžeme mít všechny týmy na 2-2, což po včerejšku víme, že by mělo být hratelný. Mimochodem nejkratší hra včerejšího dne měla snad 44,5 minuty. A opravdu každý ten zápas byl hodně, nechci říct takový táhlej, ale svým způsobem jo, oba, nebo všechny tři celky, tak měly docela problém s ukončováním zápasu. Zase u týmu Glor, za mě je hodně smutný to 0-2, protože přišlo mi, že Pyok s Lakim byli by far nejlepší botlinka a vyčnívali ze všech hráčů úplně nejvíc. Jo, oni to můžou být, že poměrně i malý věci, které potom rozhodují, a jestli jsi nejlepší botlinka nebo ne, tak prostě není v některých momentech tak moc důležitý. Je to tak. Myslím, že to byla ta první hra, která byla, kdy mně přišlo, že celou dobu Glor vyhrávali, co se týče jako té pozice, ale ne co se týče pozice na mapě, prostě nějakého dobu, celou dobu soupeři takhle tlačili a na to prostě vyhráli ten poslední fight a bylo to over, jo. Byli v enemy bázi, nedalo se nic dělat, kolikáté minutě to bylo, to už ani nevím, že jo, bylo to víc, než tam se na světovým šampionátu dostáváme, takže poměrně nezvyk, ale jak říkáš, je to pro Glor, pro botlinku i pro vlastně všechny jejich hráče a pro celé dost taková smůla, protože ty hry dopadnout mohly. Začneme zápasem, který už jsme včera viděli. VLOVE Gaming na jedné straně, dvojka z Řecka proti Partizánům, dvojka z EBL. Oba týmy si to včera rozdali s tím, že VLOVE Gaming tak v tom posledním zápase taky udělali úplnou šílenost. Vlastně celou hru víceméně prohrávali, občas se dostali k bázi svých soupeřů, potom se Partizáni z vítězné pozice rozhodli pro Eldra a VLOVE Gaming naběhli do nepřátelské báze a zničili Nexus. Jo. Tam ani nedošlo k Radar Flipu, tam to bylo trošku něco jiného. Hrozně zajímavý. Vůbec nevím, co si o té play-in fázi mám zatím myslet. Všechny týmy tak nějak vypadají, že nějak vyhrávají, prohrávají, jak se to vlastně děje. Co těžko určuje, ty hry jsou prostě mega dlouhý, mega nabušený, až atypicky pro tuhle metu, nebo tu metu, kterou známe z dřívějška, že, kterou známe ze světového šampionátu, tam jako dostat se na 40 minut, to jsou opravdu velké vzácnosti. No, uvidíme, se nám to dneska trochu změní. Na straně VLOVE Gaming, tak máme dva hráče, které moc dobře známe. Nuke hrál za tým GO, třeba na Prague Champs proti týmu Entropic. Strávil většinu své kariéry buď ve francouzské LFL, a nebo v turecké TCL. Já pokud se nepletu, tak máme trošku seklou grafiku, protože já slyším piky, ale neubíhá nám timer a slyším, že už se něco málo zabanovalo navíc, takže doufám, že budeme rychle zpátky. No ale k tomu druhému hráči, tím je Tinks, borec, který hájil barvy Esuby, tady už vidíme začátek draftu. Jo. Esuby se to úplně nepovedlo a Tinks si šel teda zapinkat zbytek téhle sezony do Řecka. Právě kvůli téhle akvizici a i kvůli Pretimu, který v jednu chvíli byl hodně žavým hráčem, tak jsem i viděl VLG jako favorita téhle play-in fáze. Myslel jsem si, že by měli být silnější i než Glor a zatím úplně nevím, jestli se to potvrdilo, tak jak jsem si myslel. Každopádně drafty na jedné straně a hry na druhé Syndra. Engage support, nic, co by nás úplně nějak mega zaráželo, že my jsme to dostali najednou, tu kupu. V tom, co jsme teda takhle odfrýzovali ten draft. Tohle by mohla být klidně Kaisa nebo Zeri. Myslím si, že klidně by oba týmy mohli sáhnout po nějakém scalingu, vzhledem k tomu, jak včera ty zápasy vypadaly. Jsem rád, že jsi zmínil Prettyho jako žavý zboží. Je to hráč, kterýho já si moc dobře pamatuju třeba z IRL, kdy opravdu Pretty vypadal velmi dobře, ale musím říct, že včera v rámci Gauntletu tak mě přesvědčil ze všech midlanerů vlastně asi nejmíň. Což je docela drsný, že jo, ale může to být malý sample size, může to být nějaký drop ve formě, může to být špatný spousta den. Dalších věcí, přesně tak, ono opravdu. Když odehraješ takhle dvě hry za den, obě dvě ty hry jsou dost specifický, zvláštní, že jo, tak úplně není vždycky nejlepší z těchto her dělat závěry, takže proto minimálně si počkáme na ten den druhý, kdy
už se tam bude rozhodovat, to je pravda. Tady je opravdu nejčastěji na zbyt, tady už se bude minimálně ta top dvojka z play-in fáze, která půjde fightit v té best of série vybírat, takže určitě musíš zabrat. Jo, jinak pro info, kdyby všechny tři týmy měly 2-2, tak nebudeme mít two-way tiebreaker maximálně a minimálně, nebo maximálně je vždycky jenom jeden. Mm-hmm. A bude se to hodnotit dle času, dle těch nejkratších zápasů, tým úplně s nejkratšími výhrami, tak by instantně postupoval do té BO5 a rozdalo by se to ta dvojka a trojka. S tím, že teda dneska, pokud bychom se mohli bavit o tohle, o tomhle tom, tak oba týmy bojou i o to, aby někdo urval tu rychlou hru, protože opravdu přes ty 40 minutovky, kdyby se ti tady podařilo zvítězit a taky kdyby se VLOV Gaming podařilo zvítězit, tak s těmi třemi výhrami už by měli být lock. A to je to vtipný, že ty ani nemusíš být rychlej. Aby jsme nejrychlejší hru zatím podle toho, co jsme viděli, takže když tam cokoliv přidáš, bude to fajn, když ne, tak prostě budeš muset hrát na to skóre, což samozřejmě týmy můžou, že stačí vyhrát dvě hry a jsi v pohodě. Co zajímavá rotace takhle nakonec, Aphelios a Aatrox pro VLOV Gaming. Volili si tuhle kombinaci, je to mid-game kompozice, na druhé straně se nám taky rýsuje kompozice, která by měla být silná v podobné fázi hry. Poslední pick právě pro Partizan. Tam se ještě peče to Planer, který by měl odpovídat na toho Aatroxe. Malphite tady dobrý. Co Rubio zvolí, Aatrox je, teda pardon, Malphite je hodně dobrý. Kennen z podobných důvodů je taky hodně fajn, zároveň máš dost dobrý matchup, že proti Aatroxovi to může být ten důvod, proč ty Partizan došli pro tenhle pick. Na to Plane matchup se velmi těším, včera jsme tam měli Ryze proti Rumblovi od těchto dvou hráčů. Nuke na keryčkách vypadal poměrně sympaticky a měl potom popy, měl výborný gameplay, kdy sice ho Edbig dokázal začátku solo killnout, potom z nějakého důvodu popy dala outscale a začala solo killovat Edbiga. Co hrál Edbig, já si taky nepamatuju. Nara nebo Renska. A tak nějakým zázračným způsobem outscalovat Renska, že jo. A je to samozřejmě matchup, který teďka neuvidíme, ale uvidíme dvě kerička. Možná je ještě zajímavější takhle v rámci toho souboje Nuka Rubio, takže jsem hodně zvědav, jak to bude vypadat. Zbytek draftů je poměrně standardní, ten botlane, čo my když se bavíme o té Kaise a bavíme se o té Zaje, tak potom je ta otázka vždycky, co Kalista, co si o tom týmy myslí, jak to mají nahraný, jak jsou to ochotný hrát a jakmile Kalista je ne, tak jdeme dál a tam se to opravdu otevírá do několika možností. Jo, k Aphelios se nám drtivá většina vrací i v rámci toho světového šampionátu, opravdu. My máme jasně danou tu top dvojku s tou třetí Kalistou a potom je to na té hráčské preferenci. Vídáme Aphelios Jinx matchupy, což je třeba něco, co já jsem úplně nečekal v rámci toho, kde momentálně jsme v metě, ale vypadá to dost fajn a Aphelios v dobrých rukou, hlavně když je to tvůj komfort, tak pořád vypadá zdrcně dobře. Jo, já si pořád myslím, že na Aphelios musí sedět do té kompozice, hlavně co se týče toho, co hrají tvoji soupeři, ale právě v tomhle případě bych byl s tím zasazením tohohle šampiona spokojený, samozřejmě. Jsou tam nepříjemné možnosti, ty Flash, Kennen ultimátky můžou být asi úplně to nejhorší, ale když se vypořádáš s tímhle, zbytek by měl být celkem hrát. Jo, Rubio tady bude opravdu obrovským hráčem, taktéž i třeba ta Ahri, protože Syndra a Aphelios to jsou dvě imobilní postavy, na které si musíš nebo můžeš takhle posvítit a Kennen ultimátky, jakmile máš Flash, máš Slicing Maelstrom, můžeš tím rozhodovat fighty, ale zase je to něco, nechci říct, že úplně novýho, ale musíš s tím umět pracovat jako tým. Musíš umět toho Kennena využívat, dělat mu prostor pro flanky, to je vlastně u těch Kennenů úplně nejdůležitější. Je to trošku něco jiného než ten Malphite, který to má přeci jenom o něco jednodušší, ale právě to je ta výměna té větší síly, kterou takhle máš na lince a můžeš ji zneužívat proti tomu Aatroxovi, a když se ti podaří právě spojit tohle bully potenciál proti Aatroxovi a potom to dotáhnout do těch teamfightů a být podobný. Takhle nepříjemný problém pro enemy team. Jako by byl třeba ten Malphite, tak si myslím, že to spojení tady ideálně. V rámci scalingu jsme se do toho úplně neopřeli. Nešli jsme najednou, nebo ani jeden z týmů si neřekl, hele, včera jsme hráli 45-minutový hry, budeme hrát Enchantra, budeme hrát třeba tu Jinx, pěkném Corkyho na mid. Tohle se nám úplně neděje v rámci tohohle, takže oba týmy pořád vlastně budou hrát to, co je teďka víceméně meta. Budeš mít to, co skrimuješ a takhle jako nějakou adaptaci. Ale právě, že jo, no, ty se podíváš na ten
včerejší způsob her a prostě z toho nevyčte, že tady to bylo o skillingu, tady to bylo jenom o tom, právě, jak ty šílený ty hry byly. Takže jsem si ani nemyslel, že bychom se měli dočkat nějakých jako šílených skillovacích kompozicí. Čekáme dneska jiný den než včera, nebo myslíš si, že to bude rychlejší? Nepočítám od 3 minutky, myslím si, že třeba, nebo myslím to tak, že z těch 45 minut spíš půjdeme na něco kolem 33. Jo, podle mě to hodně těžký replikovat ten včerejšek, takže já bych čekal, že to o něco lepší, nebo o něco rychlejší bude, o něco víc clean i. Přece jenom týmy měl takhle ten první den, aby se do toho dostali a teďko už by měli předvést to nejlepší, co v sobě mají. Tak pojďme na to. WLG proti Partizánům. Dvojka z Řecka proti dvojce z EBL. Můžete tady fandit komu chcete, Glóru, budeme fandit až potom. Mé srdíčko patří tady samozřejmě Tinksovi. Jakožto hráč, který reprezentoval náš region s fantastickým ranem na EMEA Masters. Tinks mimochodem nechodí už tolik ani pro ty keríčka. Nebo včera si tam dal dvakrát J4a. Šlo vidět, že Tinks plní tu kapitánskou roli. Že opravdu Tinks vede svůj tým, má ty rozhodný koly a nebojí se skákat dopředu. Mě zajímá, jaká ta budoucnost u Tinksa. Jaký bude jeho další vývoj po tom, co teda s Esubou teďka v posledním splitu neměl úplně ten nejlepší rok. Samozřejmě bude to i záviset na tom, jak se mu zadaří teďka. Zvíla v gaming, se kterými tedy začal ten první den divoce, řekněme, ale úspěšně. To se počítá, 2-0 je velmi slušný skóre. Stačí ti vyhrát jednu hru a jsi safe a postupuješ do té best of série. To by tady měl být cíl pro We Love Gaming. Na top lane by v tuhle chvíli Rubio měl získat push. Level 2 pro něj. Nuke se stáhne pod svoji věž. 12 je na 4, ale to samozřejmě v tuhle chvíli nic neznamená. Důležitý je, že Rubio bude mít tlak stopu, BF se klidně může pokukovat na to plane. A ono blindpickovat Aatroxe, to je něco, co nevídáme ani na tom světovém šampionátu. Partizáni berou prioritu i na bot lane. Najednou se BF klidně může pustit do nepřátelské jungle, ale spatří se s Tinksem. Mm-hmm. A Tinks net vyhání Lee Sin, se to stane pryč, úplně v pohodě. Důležitý ale je, že Tinks by měl mít teďka volnou cestu zpátky na svůj blue buff a že Behave tam nemá v tuhle chvíli stejnou vězi, ale ten top lane v momentální chvíli dělá problémy týmu We Love Gaming a proto Partizáni nejspíš takhle získají ten blue buff. Vidíme, jestli Behave bude pokračovat i na Grompa. Klidně by mohl, ale ne, jenom takhle vyfoukneš to blůčko, zamíříš do své spodní strany jungle a momentálně Tinks to čte tak, že možná na Grompovi přeci jenom jeho soupeři byli. Tohle je ale chytrý od Behavea. On tohle může ponechat, ví, že Tinks vyklíroval celou botside a budeš kontestit toho kraba, aby Tinks úplně klikat nemohl. Tady je i Clock, Tinks je v problémech, musí jít do flashe rovnou do pitu a kvéčkem. Poté ujedeš ještě přes zeď, ale tady Tinks začíná ztrácet hrozně moc. No, je to nepříjemný a navíc teďka Baldaný to úplně nemá možnost něco vymýšlet vzhledem k tomu, že jeho jungler nemá životy a nemá ani ten flash. Ten samozřejmě bude víc bolet do těch nadcházejících situací, ale jak si chválil Partizány Behavea, tak musíme že o to zhrnout k celému týmu, protože i botlinka teďka udělala velmi dobrou práci. Přečetli to správně, přečetli to tak, že Tinks půjde do jejich jungle a byli na něj připraveni. Jenom za Ignite spálili ten flash a navíc poskytli Behavovi velmi, velmi takhle bezpečnou cestu v jeho jungli a čas na to se nafarmit. Fantastický využití té priority. Rubio tlačil na top lane, zapojil se k Behavovi, ukradl si blue buff, využil si priority z bot lane, tvoje botlinka pokryla Grompa, než si stihl s Lee Sinem přerotovat a potrestal si takhle Tinkse vlastně na obou stranách mapy, což je od Partizánů fantastický využití těch dobrých matchupů. Tohle opravdu chci pochválit. Jo, začátek je to hodně fajn teďka, ale není to na mid lane. Dobrý scatter, Tibor ještě dostane knock-up, ztratí dobrou polovinu životu, ale v tuhle chvíli to pro Tibora není úplná tragédie. Hlavně hraješ Korapťák, už se jednou portil zpátky na linku, což teda taky musíme zmínit, protože Tibor už je v tuhle chvíli po teleportu. Jo, ten gank tam právě není úplně na to, by si získal ten kill nebo zahnal soupeře zpátky do báze a právě na to, aby si pohlídal tu linku pro Prettyho a ještě ji udělal lepší než je. A to sama o sobě už je velmi dobrá, padají to
dostane za půlec, to je poměrně nepříjemný, protože jak Stasis, Klok jsem takhle můžou pušovat dál, nabídnou si plat a jejich soupeři pro ně úplně v tuhle chvíli neznamenají nebezpečí. A solo plátek, Klok se tady ani nepošeroval nějaké ty peníze. Mochodem, summonery z obou marksmenů jsou pryč a těžil z toho ecstasy. Jo, jo. Záleží, že jo. O, nebo minimálně na Sieska to tak nebo jasně vypadá. I ten tlak tam je. Ten tlak tam je taky. Neviděli jsme tu situaci, ale může předpokládat, že se to takhle marksmeni rozdali mezi sebou. Čekával bych tu agresi spíše ze strany Kaisi. Misa Feria, ale záleží, jak to ta náhoda chtěla. Midlane Tibor zpátky. To už je po třetí, co se takhle dostalo na linku. Pretty ten na své straně po druhé. Ten má svůj Lost Chapter, takže víc než v pohodě. Má teďka víceméně nekonečnou many, může tu pouze sedět, může pouze clearovat, pokud bude připravit nějaký setup, má QE combo. A je to celkem fajn, ta midlane zatím VLOV Gaming funguje úplně nejlíp. Jo, a to je důležitý, protože Pretty se do toho včera úplně nedokázal dostat. Pokud dneska bude mít dobrou hru, tak WLG můžou opravdu být velmi dobrým týmem. Teďka ale máš prohrávající top lane, máš poměrně ztrácející bot lane. A taky v té jungli, tak Behave zatím Tinksovi, nechci říct, že dává školu, dává solo a u jungle, je to samozřejmě v tom kontextu toho, co se děje na celé mapě. Ale Tinks to nemá úplně jednoduchý, vlastně v tuhle chvíli je pro WLG cokoliv začít hrozně těžký. Mm-hmm, jo, hlavně když hraješ tu Vi, opravdu by si chtěl mít ten level 6, tak každá takhle minuta, kterou ztrácíš ve smyslu, že nemáš právě tu šestku, tak je hodně nepříjemná, který jsi teďka level 5 Behave, ale už na Drakovi, s levelem 5 už před hodně, hodně dávnou dobou a to znamená, že toho Draka může takhle získat hodně zadarmo, úplně v pohodě. Ten Smite to teďka takhle pojistí a Behave je zhruba nějakého toho půl levelu napřed, což je hodně fajn to tempo v jungli, víceméně o toho invadu na začátku, díky silnější top lane, funguje velmi dobře pro partizány. No, vidíme, jestli tu silnější top lane využiješ i třeba v rámci Rift Heralda. Zatím je to Tinks i Behave, kteří se budou pokukovat po genku do botlane. Behave je tady o to, aby pokryl partizány. Tinks pokukuje teď spíš taky na pokrytí. Je tam level 6 pro jakýho? Tinks je poblíž, Behave netrefuje svůj Sonic Wave a Tinks otáčí situaci. Ecstasy je ve velkých problémech. Ta Moonlight Vigil štípe. Jeden kill by tam přeci jenom byl a banany to si odnáší First Blood. No, obrovský job. Bylo to spíš naopak, že Behave šel pro ten gank a Tinks to pokrýval. A Tinks tam byl absolutně včas a bylo to perfektní, že jo? Dvě velké věci. Za prvé to byly partizáni, kteří hráli agresivně, proto dostávali nějaký ten damage od minionů. A za druhé ta Moonlight Vigil s Infernem. Takovýmhle anglu. Absolutně nádherná a jak je tady vyčarovat ten damage. Škoda pro VLOV Gaming, že z toho byl jenom jeden kill. A ten jeden kill šel pro Bananita. Velká škoda, Tinks ani nemá asistenci, což je taktéž poměrně velká škoda. Kdyby to měl jaký, tak přeci jenom ta hra je příjemnější. Partizáni už ale rotují k druhému neutrálnímu objektivu. V tuhle chvíli Syndra by mohla být silnější než Ari. Ta už nemá ani jeden korapťák a poměrně slabší nákup. Problém je, že Klox je tady rychlejší, ale na druhé straně je rychlejší i Yaki. Tohle by WLG mohli úplně v pohodě fajtit. Tinks natahuje kvéčko, pustí se do Rift Heralda. Partizáni pořád tancují, Ecstasy je poblíž, Nuke je vlastně v tuhle chvíli úplně nejdál. Kotva trefila buď Heralda nebo Zeď. Teď se nejsem úplně jistý. Tibor se vytahuje, Charm taktéž netrefený. WLG nakonec budou pouštět tenhle neutrální objektiv a partizáni si odnáší jak Draka, tak i Heralda. Hodně zajímavá situace, kdy oba týmy v pěti na Heraldovi a nakonec je to jeden z těch týmů, co se jenom stáhne a opustí tu situaci, že jo, několik věcí. Zaprvé Nuke měl napušováno směrem ke své věži, takže úplně nechtěl zůstávat na té řece, tam potenciálně mohl ztrácet hodně, ale dobře to udělal i Tibor, který se vydal ultimátkou dopředu. Nelovil úplně nutně kill, nebyla tam právě tahle nutnost získat nějaký ten peněz, ale šlo o to hlavně zahnat soupeře. A mezi tím Behave by burstil Rift Heralda, takže kdyby VLOV Gaming ještě chtěli nějak kontestit, museli se opravdu jenom hlava nehlava rvát směrem dopředu. Toto pitu už by nestíhali bez toho, aniž by přišli o hrozně moc životu, takže tady VLOV Gaming neměli úplně jinou možnost.
Rubio tady přeruší Tinksu Free Call, Nuke se pouští do Rubia, ale je tady i Behave. Znovu netrefený Sonic Wave. Rubio ale jde do dobrých tradeů. Zpátky na bot, Bananito se vytahuje, tam ještě Kloxovi chybí level 6, Kotva znovu netrefená, ale Depth Charge přichází v tuhle chvíli. Jaký musí do flashe, je tady ale ještě Killer's Instinct, jaký má na sobě tu plazmu a nakonec se do bezpečí nedostane. Double kill pro Ekstasiho a nakonec teleport od Tibora vyšel. A ten level 6 pro Kloxe byl velmi dobře natajmován. Výborně, výborně to udělal. Teďka Tibor tím svým teleportem otočil tu situaci, protože zaháněl jakýho Bananita. Ty se museli stahovat navíc ještě Pretty. Může být v potížích, má flash, takže to by měla být ta největší cena. Je to tak, Pretty jenom flash, ne? Zachránit si život. Pro WLG je teď vlastně Pretty úplně nejsilnějším hráčem. Vybudoval si velmi slušnou výhodu na midlane. 600 jenom z toho, že dobře pracuješ s vlnou, že dobře farmíš a obléhl si ten první plat. To je fajn. Pretty se do toho dostal. Každopádně teď to musíme vzít z té druhé strany a říct, že je bohužel jediným hráčem, který momentálně má tu výhodu na straně svého týmu. Ten jeden kill pro Rakana, stovečka mezi supporty. To teď vem úplně čert, ale 1200 pro Kaisu. To je obrovská výhoda. Ten play na botu opravdu toho teďka udělal hrozně moc. Já chápu, že VLOVE Gaming tu chtěli zkusit s těmi zbraněmi, co Aferios měl. Problém byl ten teleport, díval jsem se na Prettyho, ten do něj měl zhruba nějakých 5-10 vteřin a právě kvůli tomu VLOVE Gaming ani nemohli mečovat a ta situace byla takhle rozhodnutá. Ty dva killy šly plazma into plazma pro Ekstasiho. Je samozřejmě ta nejhorší varianta, která tady VLG mohla naskočit. Teď si s nima budou muset nějak popasovat, alespoň nějaký ten plát pro Milka, to je poměrně fajn. Kdyby získal i ten druhý, který nejspíš nestíhá, bylo by to ještě lepší. No, teoreticky s tou velkou vlnou, tak by se k tomu navolkovat mohl a klidně ho asi sebrat můžeš. Drak za 3 vteřiny, Behave už rotuje, Herald pořád v jeho rukou. Nebo spíše kapse. Tibor šel rovnou takhle do sweepru, Tinks to otáčí, Behave ale s pohotovou reakcí stačit nebude. Unleash power od Syndry. Tady usmrtí Tibora a Tinks se svým midlanerem berou druhý kill a dostávají tu malou goldovou výhodu na stranu řeckého celku. A tentokrát to je teda Pretty, který si odnáší poměrně solidní porci goldů, co partizáni ti jsou na té spodní straně mapy, chtěli by hrát asi jakýho. Je to s Heraldem, tady je Depth Charge, jaký je bez svých summonerů. Zkusíš to hrát přes Infernum Moonlight Vigil, nahituješ partizány poměrně dost. Bananito popne Quickness, Ekstasy jde do dobrého flashe, minimálně Kloxe by to život stát mohlo. Pretty ale musí dobře protáčet cooldowny. Partizáni! Tohle nakonec zvládají obehrát a WLG nebrali ani toho draka, tohle je jeden za jedno a pláty z Heralda pro partizány. No ten stopnutý drak teda je jako třešnička na dortu pro partizány, protože z tohohle jsem si byl poměrně jasný, že přijdou o 2 killy aspoň, že Ekstasy a Klox jsou oba mrtví, ale VLOVE Gaming je pravda, že neměli cooldowny úplně, nebyly tam úplně všechny ty ultimátky a i přesto, že Pretty našel Scatter. Tak Ekstasy díky svému flashi už byl mimo range na to, aby VLOVE Gaming mohli navázat. Takže OK, partizáni s úspěšným divem, s vyhnáním VLOVE Gaming z pitu dračího. A draka si právě na základě toho můžou odnést sami. Co se týče teď síly jednotlivých čempionů, je to hodně Syndra proti Kaise. V rámci těch peněžních rozložení Tinks má svůj první item, takže dorovnává Goldrinker v džungli. Behave je na tom pořád o něco málo lépe, ale momentálně Tinksova úloha je vykliknout tu ultimátku. Toto ale může být velký problém. To jsou další first breaky, nebo další peníze, tentokrát first break goldy a znovu pro tu Kaisu. Takže tam navíc bude z dva staky i Karl dostakovaný, takže Ekstasy dorovná, že jo, to, že jaký už svůj proknu. A ty peníze budou poměrně hodně na jeho straně. 16 přibližně po tomhle resetu. Až samozřejmě budeš mít ten kal. Dobrá zpráva teda pro VLOVE Gaming je, že to plen vypadá líp, než bychom čekali. Že tam opravdu už jsou navíc nějaké ty stovky pro Nuka, to je hodně fajn teďka, ale teleport dozad Prettyho a Bananita. No, tohle bude Tibor, ten musí lovit charm, dobrá slicing má Storm, Bananito je chycen, ale má ještě svůj flash. Znovu support WLG, vládá přežít, Tinks teď bude pokrývat. Své dva spoluhráče a partizáni tady zainvestovali rovnou 5 hráčů. Rubio půjde do báze, nejspíš bude fight portit na Nuka na botlane.
Lok se ale hodně mimo pozici, Ecstasy by chtěl hledat ultimátku, nenajde však ani Vojcíkra WLG s jednoduchým killem. No, teďka teda hodně špatná práce od Partizánů. Jak se pouštěli do toho play na to plane, jak měli rozhozený linky, protože ztrácí hrozně moc, ztrácí oba své teleporty, ztrácí svého supporta, přijdou o Rift Heralda a o to přišli i o nějaký XP a miniony a goldy, což teda samozřejmě není úplně ta ideální situace a Bíla v gaming. S dobrým potrestáním, s dobrou defenzivní hrou, ten Herald bude jejich, leda, že by Behave chtěl do toho jít. Behave dostává no Captings, hned reaguje, Behave na polovině životu, Sonic Wave ale trefuje, Behave tam skáče, Heralda stealneš, dostává však Unleash Power a život je to stát bude Tibor, Heralda však sebere a už je tady Ecstasy, který by chtěl jít pro ten cleanup, ale tohle mu úplně nevychází, Nuke je zatraceně silný, na svým Aatroxovi Klox ještě utíká, není tam Flash, je tam Gravitum a tohle bude čistka ze strany WLG. A moc tomu teda nefandím ze strany Partizánů v tuhle chvíli. Tenhle play nedával úplně smysl. OK, Rift Heralda si vzal, to je fajn. Ale obětoval si tři hráče a nemohl si čekat vůbec nic jiného. Když ty jsi byl ten tým, co před malou chvíli ten play dělal, věděl si, že nemáš teleporty, věděl si, že Rubio bude seknutý na spodní straně mapy a naopak, že Nuke nikde není vidět na mapě, že svůj teleport má, i přesto to jdeš takhle zkusit, nemáš vůbec vizi zajištěnou ve své džungli a to je opravdu nepříjemná situace, které se takhle Partizáni pustili, zkusili to hrát, ale teda za mě hodně špatný rozhodnutí. Pojďme se na to tedy podívat ještě jednou. Jeden kill na svět Vista měl a Nuke s dobrým teleportem. Rubio, on portil na tu věž, aby ji ubránil na botu a kvůli tomu to je vlastně všechno. Co zádech Rubio teďka je jaký, jo. Rubio má ulty, takže jí vyklikne, uvidíme, co jaký dokáže vydržet. Na jednu Slicing Master by to ještě být nemělo a jaký tedy s polovinou přežije. Běhej, pošle Sonic Wave, ale je tady bananý to, aby pokrýval jakýho a tedy bude to pouze za ztrátu Rubiové ultimátky, jaký nemusel ani flashovat. Víme, že Rubio, pokud opravdu bude stát na Afeliově hlavě, takže mu dá pořádní lekci, ale to se úplně často stávat nebude a Bíla v gaming jsou schopní zachránit svému marksmanovi život, bo spíš banany to takhle byl schopný přifrčet svoji ultimátkou, ale v tomhle ohledu je to výměna Bíla v gaming, ani Partizáni z toho takhle nic moc nezískávají, co Behave. Dobrý kopanec. Banany to je v problémech, Ecstasy má ultimátku. Jeden kill tam tedy pro Partizány je. Pořád má Geralda, ale Tibor v tuhle chvíli na to plane. Bude si muset někoho povolat na pomoc, pokud by si přemýšlel nad tím, že budeš pushovat další věž. Rubio musí jít reset, tuhle věž by zase naopak měl teď být schopný získat Aatrox. Pokud se tak Nuke rozhodne, ale Rubio zůstává. Což otázka, jestli je dobré rozhodnutí. Nuke tuhle věž stejně sebere a budeme mít tedy srovnáno. Na peníze tuhle chvíli pouze 400. Jo, je to opravdu drobná výhoda, že jo? To nám trošku zase mluví ve prospěch toho scénáře. Podobně jako jsme viděli včera, minimálně co se týče délky hry. Tibor teďka, hýba Settingsovi. Taneční střevíce na obou stranách. Téměř žádný damage. Perty ale vezme běž, takže zase ta výhoda půjde na stranu VLOV Gaming. Teď ale mám otázku, co ten třetí drak, protože teďka je to velká investice. Do vrchní strany mapy a drak za 15 vteřin Behave je právě na téhle půlce a už i zbytek Partizánů se tam stěhuje. Kam jde tenhle TP? Na mid. Jenom na mid, aha. Tak jo. Ecstasy je na dvou itemech jako jediný hráč v tuhle chvíli. Jo, můžeme se bavit o tom, že Banany to vydrží víc než Klok, vzhledem k tomu, že má Raiden Virtue. Ale ta dvou itemová Kai'Sa může dělat problémy. Pretty ale v bázi měl celý Shadow Flame. WLG úplně nestíhají tomu drakovi, Herald vykástěnej na mid. A WLG tady spouští Soul Point na Mountain Soulu. Ten fight je ale hratelný, hlavně přes tu Syndru. První skater trefí jenom Behave, to není ten cíl. Je potřeba hledat Kai'Su. Ecstasy je nejsilnějším hráčem na druhé straně. Calibrum Crescendum, tohle je ta kombinace, která může vypotit hrozný DPS na, no, přes půl mapy. Takže i Jaki má dobré zbraně. Oho. Ale toho draka si ztratil. Já právě hnožu, bylo to
v tomhle ohledu poměrně pomalý. Já odpustil bych to asi za druhého draka úplně v pohodě, za to třetího už mám takový otazníčky, protože OK, bylo to i s tou věží, bylo to řekněme i s tím teleportem od Tibora, ale reálně ten drak může být rozdílovou výhodou, kterou by partizáni takhle mohli na svoji stranu dostat, ne úplně teďka, ale s tím dalším. A tam už budeš docela forsnutý do nepříjemné situace, pokud tam někde bude nahánět skrytej v křoví Kennen, tak to teda bude mít hodně těžký. 5-0 na neutrální objektivy, dva heraldi šli pro partizány, tři draci taktéž. Takže na tohle zase WLG přece jenom musí dát bacha. Můžeme mít relativně brzkýho Eldra, což by nám tu hru mohlo urychlit. Když. Včera jsme viděli, že čtyři baroni můžou být málo. Každopádně o dost akčnější hra než ty včerejší duely. Myslím si, že oba týmy se do toho pouští trošku z větší chutí, trošku z větší agresí. Mm-hmm. A i když je hra pořád vyrovnaná. Jsou tam rozdílný power spike. To jsou ty rozdíly obou týmů, že jo? Syndra na proti straně Kajsa. Syndra, na druhé Kajsa. To už si zmiňoval a stále to platí. Nic se tady v tomhle ohledu nezměnilo. Opravdu Pretty, co možná kritizoval, tak ten má výbornou hru. Ten si individuálně vybudoval slušný lead a ten potom byl schopný společně s Stinksem přetransformovat i killy a další lead. Na botu tam Ecstasy benefitoval především z toho playe, kdy to byla 2v3 s teleportem z Tibora. No a stále platí i to, že Nuk nakonec za to Matroxovi díky, řekl bych, lepším rotacím týmu Villa v Gaming po mapě je litr napřed, což teda je dobrá zpráva. Je to hrozně fajn, hlavně je to i celý level. A když se vzpomeneme, jak to plane vypadalo 10 minut zpátky, tak to úplně nenasvědčovalo k tomu, že tady Aatrox povede o tisícovku. Aphelios dorovnal. Ary se nám blíží k zóně, ale ta síla Syndry v tuhle chvíli je obrovská. Tibor bude mít tu utilitu, bude mít Zonyu, bude mít Everfrost, ale to asi vem čert. Pritej na kohokoliv se škaredě podívá, tak toho může úplně v pohodě vypnout. No právě, tam jakmile trefíš někoho s Ketrem a naházíš do něj zbytek spelu, tak se úplně bavit nebude a je jedno, kdo to bude. Navíc Ketr je velmi solidní defenzivní tool tady proti Kennenovi, kdyby náhodou to chtěl rozjet směrem k tobě bez použití flashy. Hlavně ten litr mezi Marksmany v tuhle chvíli znamená dva degry a Durant's Blade. Což Není tolik. Není to tak moc. Mm-hmm. Dobrá zpráva je, že Tibor má stoupočku, takže i to možná je slušný behave, ale takhle odchycený. Tohle je poměrně hluboko, Tink se tam příliš brzy, Pretty a Jaki nemůžou dávat poškození. Bananita to stojí život, Pretty to zkouší, Inferno Moonlight Vigil a dobrý Scatter. Problém je, že tady to WLG nemají úplně jak navázat. Jaki se tam ještě tradne, ale je to triple kill pro Kaisu Nuke. Vyzývá Rubia na 1v1 s Aatroxem, pokračuje dál, flash za flash. Dobrý stun, tohle bude close, dobrá stopočka a Rubio má solo kill, ace pro partizány ve 23. minutě. Rubio takhle potrolil Nuka nakonec z toho fightu a Villa v Gaming dostávají ESO pouze za dva, což teda není úplně ideální. Ale tohle bylo hrozný. Ale bylo hrozně hluboko. Je, ale pořád na medu, jak jim nemohl dávat damage. Je to hodně zvláštní, potom přijde Pretty a vytraduje se víceméně jenom za ten burst, což teda jako by nebylo worth. Navíc ten fight, že jo, je hrozně vtipný, protože tam byl teleport i od Rubia, i od Aatroxe, ale nejdřív Aatrox zrušil Kennenovi a potom Kennen Aatroxovi, takže takhle se tam to planeři nedostali a potom si to museli rozdat mezi sebou. Úspěšnější z top laneru, ten nakonec byla tier 2. Byla věž, Tinksu! Yeah. No ale nakonec Rubia najdeš, je to rovnou do toho Scatteru a Sunleash Power to můžeš hrát. Pretty pořád ultimátku ponechává, to poškození stačilo i bez toho. WLG mají teď blíž ke svému prvnímu drakovi. Partizáni tady nejspíš pustí soulu, možná Behave může zkusit pade na pade, skočit do pitu, ale asi k tomu nemáš úplně důvod. Mm-hmm. Jo, zatím teda pomalej. A Kajsa na třech z toho jednoho pokaženého fajtu. To je pravda, ale máš draka, dostaneš věž. Ten odchyt v tuhle chvíli byl opravdu hodně velký, že? Protože Rubius nám pozicoval na to, aby se odpálil Blast Conou a našel velkou ultimátku. To se mu vymstilo. A nakonec partizáni z toho nemají draka, takže ten velký objektiv, který kdyby pro ně šel takhle brzo, tak opravdu
můžeš ho přelívat v Barona hodně brzo, tak nešel na jejich stranu a naopak vyjel Glove Gaming s tím killem tisícovečka napřed, kdybychom chtěli takhle vyzývat ty malé věci tomu, aby je rostly. Pretty a Tibor se můžou potkat. Dokrát na topu Tibor má všechno, kdyby chtěl zkusit do Prettyho jít, ale musel by si opravdu hodně věřit, protože Pretty má ten damage a tohle nevím. Dobrá niche power. Tady se nakonec Pretty tady tradene. Tak chápu to. S tou Kaisou. Myslel jsi, že Kaisa přiběhne. Burstne Syndru dřív, než ona burstne tebe. To se nestalo, takže jeden za jednoho. Bílav Gaming a Partizáni zatím pokračují v té hodině vyrovnané série. No je to hrozně kouzra. Think znovu na stejném místě, jak se říká dvakrát. Neskočíš do stejné pastičky, tak... Tohle bylo ještě horší, nebo jiná situace, protože tady Things jenom si skončil pod kotvu a ani nehledal ten fight, to nebyla jeho myšlenka. A v tuhle chvíli tým Partizánů si odnese Barona Nashora. A vypadalo to tak jednoduše. Baron Nashor pro Partizány, teď 300 goldů ve vedení. Půjdeš možná na chvíli do lehkého mínusu, ne, máš Kaisu s Nautilem na topu, takže bys tam tu běž měl být schopný hned tradenout. Dvojka na sideline padá. Aspoň něco WLG z toho deficitu získávají. Rubio tady navolkoval do Gravita. Jau. A Rubio tady zmizí. Jau. Na to, že teda Kennen byl ten counterpick, tak zatím úplně nemá ten impact na tu hru, jaký by si představoval. A to je právě ono, že jo. My jsme se bavili o tom, že měl mít výhodu na lince, měl si něco takhle získat. To se úplně nestalo a teďka to opravdu nemáš jednoduchý. Toho by ses dostal do toho teamfightu, dokud nemáš stopbočku, úplně se nezapojíš. Ani s tou stopbočkou tohle není. Ten damage oriented build, tohle opravdu je na tu utilitu. Na druhé straně Nuke rozestavil svůj třetí, Pretty s třetíma a jaký taky dorovnal Kaisu, takže Aphelios i přes tu. Je 2500 behind, tak z nějakého zázračního důvodu má 3 itemy, ale to musí znamenat, že Ecstasy půjde na čtvrtý za chvíli. Jo, tam bude Aldiarko na další reset, až to Ecstasy najde. Můžeš slnout ten D-Blade, takže by to mělo být poměrně brzy. Teď už Ecstasy míří do báze a má to tam. Takže 4-3. Každopádně už ten Aphelios na 3 itemech bude něco dělat. Nebude asi v tuhle chvíli silnější než Kaisa, ale Aphelios na 3 ten teamfight může vyčistit. Hlavně je to Aphelios na 3, zatímco Kennen má 1. A na midlane a hry má 2, takže Aphelios furt v pohodě. A tady teda Tibor šel na zajímavou procházku. Zkusil flanknout 3 soupeře, ale tenhle flank se mu stal osudným. Baron Nashor mimochodem první v tomhle zápase, což znamená stejně jako včera, že ten nás absolutně nikam neposune. Ne, to o ničem, že tam ani tier 2 nepadne, takže Baron víceméně jen tak for fun. No, tým Partizan... Jedna tý dvojka padla, ale pro WLG, no. No, právě, to je... ten opačný tým, než by si čekal ty struktury padat. Mimochodem i Tibor teda hodně defenzivní build, hodně supportive takhle. A je to víceméně pouze ta Kaisa, která má ten David na straně svého týmu, takže i přesto, že ta hra takhle vypadá vyrovnaně, všechny vajíčka jsou košíku Kaisy, pokud dostaneš ten burst. Tak Partizáni potom nemůžou hrát úplně zbytek hry, zatímco jak je Pretty i Nuke už tento moment poskytují poměrně hodně. A už se to zase láme. Tibor dokončil svůj třetí, takže tam ten damage bude o něco lepší. Určitě. Nuke bude mít za chvíli 3 itemy v bázi, takže ty power spiky na straně WLG jsou poměrně rovnoměrně rozložený. 1700 na topu. Vlastně největší výhoda pro WLG je právě ten Aatrox. Syndře bude ještě chvíli trvat, než se dojde. Nejspíš pro Void Stav. Dávalo by to smysl, je tam Hex Drinker. Tam jedny Merkurky. A WLG se dostávají k druhému drakovi. Ti samotní mountaini jsou velmi fajn. Rubio ale flashuje, velká Slicing Mindstorm, Rubio. Tam nachází drtivou většinu hráčů WLG. Tahle Moonlight Vigil nebyla úplně smrtící a Ecstasy vysypal Prettyho. Najednou je v problémech i Aphelios, ale jediný, kdo to může hrát, nebo spíš kdo může ještě zkusit flashnout pryč, byl Nuke. Triple kill pro Ecstasyho a Partizáni, tady jsou WLG. Absolutně fantasticky. Tohle teda
Rubio našel exkluzivně a tohle byla ta ultimátka, kterou jsme od něj čekali a jestli tenhle pick přišel jenom kvůli té ultimáce, bylo to war, partizáni teďka můžou pushovat, měli by získat nějakou tier 2, ta soula na zádech tohle play taktéž pro tenhle tým. No a partizáni teda dělají obrovský krok směrem k tomu, aby se posunuli na skore 2-1, což teda pro nás je asi ta horší varianta, že jo? Jakožto fanoušky českého League of Legends, protože to znamená, že Glor budou muset vyhrát obě následující série. A to je samozřejmě těžký úkol. Je to tak, jedna prohra a Glor nám v rámci Gauntletu budou končit. Je to ale hratelný, my už jsme to včera viděli. To se to Glor dostává třeba do pozice, kde oni můžou jít klidně pro tu 2-2. Mohli by postupovat i jako první seed, což by jim garantovalo dobré opětky volbu strany. Jo. Už je poměrně fajn a v tuhle chvíli je 4000 mezi Marksmany, což znamená, že Kaisa má full belt a Felios je na třech se stopovočku. Jo, Kaisa je víc než ready, že jo, a teďka jsme to viděli, že Kaisa to potom počistila. To jsme udělat sama teďka. No, teď to ještě hraje, tohle je, kde je ta Kaisa, kde je ta Kaisa Ecstasy? Čeká na moment. Je pořád ale k dispozici a ten teamfight je prostě nehratelný, když nevančotneš Kaisu, nemůžeš dělat vůbec nic. WLG dostanou další čistý ace, třetí. Dokonce v řadě. No. Ani ta Unleash Power. Co ty jde timery, 33. minuta. Pretty na levelu 17, 50 vteřin. Nuke 40 a vzhledem k tomu, že si nepřišel ani o jediného člena týmu, možná by si mohl zkoušet. Nebudu se asi ještě úplně tady dostávat k tomu konci, ale minimálně inhibitor. Ne, tohle partizáni jednou, tohle je času víc než dost, hele. Tohle bude turbo rychlá hra na poměry Sigma Cupu. No a myslím si, že partizáni by v tuhle chvíli měli mít velmi dobrou pozici i na WLG, pokud bychom se bavili o tiebreakerech. Tohle je zatím nejrychlejší hra Gauntletu a partizáni tady se skvělou Kaisou, jedním dobrým cannon flashem, poráží WLG. Jo, je to opravdu o té výhodě, kterou jsi takhle vybudoval na botu. O tom team kompu, který jsi postavil s tím cannonem, který musí najít jednu ultimátku a o jednom fightu, který takhle rozhodl. Víceméně je to opravdu jeden fight, jedna takhle minuta ve hře, která tady byla nejklíčovější. Kdybychom měli vybrat ještě něco dalšího, možná ta neschopnost V-Love Gaming hrát ty draky, že? Protože přece jenom to je stálo tu soulu, ale i tak tam by byly 4, možná 5 000 gold lead pro partizány i bez té souly a to by samo sobě mohlo být dost drcující. My se ještě zápasu pověnujeme na pozápasovém studiu, teď nás čeká krátká pauza a po ní budeme